přežili atomový výbuch v Hirošimě? Znělo to, jako by vesmír vybuchl. Ale čekala je jen cesta plná bolesti a beznaděje. Všude leželi zranění a umírající. Americký dokumentární film Návrat do toho, co z naší čtvrti zbylo po náletu, byl jako návštěva cizí země. 8.15 Hirošima. Ve středu ve 20 hodin na CS History.